Jako moc gratuluju, skvělý profesionální výkon, fakt jste to jako všem jste ukázali, že to umíte hrát, že umíte jít dopředu. A teď jdeme dál, udržíme ten výkon a přece smeteme každýho. Pátek, sobota, neděle máte volno, pojďte vám pošlu plán, jo, takže si užijte a jdeme do toho dalšího, do ty další fáze. Díky moc, že jsme... Okay.